Tak co, dáme si spínkací mód, ne? To je hustý, že teď přišlo upozornění třeba lidem. Tady předtím nebyli, ne? Protože jsem tady byl před, nevím, 15 minut. Já ne. Tak to je halus. Tak to je fakt píčovina, ale. Jako třeba mě. Si děláte prdel, ne? Mně teď přišlo. Hoši, já jsem teď 4 hodiny reálně streamoval. Tak to je vtipný, no, docela, musím říct. Tež, ty vole. Tak to jsem fakt jako nasranej, to mám chuť mají odejít, protože my už jsme 4 hodiny streamovali a vypli stream. Já jsem si řekl, tak teď tam bude třeba tak, já jsem půl hodiny zpátky jsem tady byl, víš co. A chtěl jsem jenom to teď zapnout třeba pro 200 lidí, co jakoby tady zůstali. Teď, že si jen tak tady pokecáme potichu, nechám hrát hudbu a jen tak na spaní, víš co. A vy tady, vole, 1000 lidí. Přišlo mi upozornění, jo, jsem tady, vole, pičo, zdár, vole. Ach jo. Tak nic, tak já jdu do píč. Sáry Vykusová, děkuju, vesničáku, Harry Osporne, no tohle jsem přesně nechtěl. Hele, powder. Tak hele, je to tady napsaný, jako víš co děje. Mainstream už byl, teď sleep mode. Ale to je hodně blbý. Musím teda říct, že od Twitche je teda tohle pěkná píčovina a nevím teda reálně, jak to funguje, jako jo, protože... My jsme tady před chvilou normálně valili 4 hodiny stream a vy teď přijdete čau. Zajímavý. Kurva, to mě docela vadí. Čau malá domčo, čau. To je blbý, no. Jakože víš co, často chodí do spamu ty upozornění. To ale jak to, že těm lidem přijde teď? No, chtěl jen tak pustit tady tu uspávací hudbu a uspínkat vás. Špatnou, on tady není, Matěj. Ne, proč jsem to zapl? Protože jsem si dal rohlík žitnej, jsem si dal večeři pozdní. A vím, že bych teď čuměl třeba 1,5 hodiny do mobilu, tak jsem jako si pustil hudbu a říkám, zapnu to, tam bude třeba 200 lidí, víš co nešli spát a jen tak budou povídat, oni si to pustí ke spánku, to mám rád, takový streamy sám, tak... A přijete, čau. Zdar, čau, dík zase, ty vole, jsi tady, vole, co jakože... Mrznu. Mapeci, píšeš už po 8, mě je zima, mrznu. Seš v pořádku, chlape, prosíš o pozornost, potřebuješ pomoc, nepomůžu ti, bohužel, brácho, nemám jak. Že jsi někde, vole, kde mrzneš, potřebuješ pomoc, jako, nebo co to je za zprávy, víš co, nemůžeš takhle psát do chatu mrznu, mě je zima, víš co, to je docela jako creepy. My to vnímáme ty věci, jako. Jestli to je nějaký volání o pomoc, tak to musíš říct na rovinu, vole. Zavolat kamarádům, rodině, vole. Vyhodila mě žena, no tak to bohužel, bráško, jsi dospělý chlap a pokud tě vyhodila žena, tak to už je na vás, vole. Kdybys napsal, že ti je 14 a vyhodila tě mamka ven, tak to musíme asi nějak řešit, ale takhle ti asi nemáme jak pomoct, brácho. To je váš příběh, no. Twitch ukázal si offline, jsme byli 4 hodiny, ale je to halus. A nebo máš pravdu, že to tak je, Bartisy, že vlastně je novej den po půlnoci. No až by to přišlo takhle, to fakt netuším, reálně, teď nevím přesně, jak to může fungovat. Přišel řetízek, nemožný, všem přišel řetízek už. Tenhle týden, jako určitě, tenhle doposlali Vánoce, a příští týden už nový objednávky. Já zase dostávám na píču. Potřebuji Candy Crush, vole.
To jsem si zase zvolil, vole. Tak to změníme, no. Na Sorcerers. Ještě dáme, ukáž. Mě chodí furt oznámení. Já furt nevím, jak to funguje, no. Takže počkej, pomalu tam dáme Sorcerery. Tohle ne, to je blbý, tohle je zrovna... Co za zvuky, jo, to je v té hře. Jak se máš? Bukyselka, já jsem tady teď 4 hodiny, jako, to je v prdeli, to je v piči. Mně se nechce moc mluvit, my jsme teď 4 hodiny mektali, takže teď už jenom tak jako posedáváme a chtěl jsem vás jako uspat, že si dáte sluchátka, lehnete si do pelíšku, úplně pohodička, víš co. Že si uděláš fakt jako klídeček. Si zdřímneš. Tohle není kouzelník. Tady je kouzelník, máme Sorcerer 1, 2, počkej, takže jo, to bychom mohli už pomalu tam dát. Tak. Ježíš, máme itemů hodně. Ale tak něco předveď, bráško. Věci moc nic. U tebe se usíná úplně krásně. Je to nuda, no. Mě tohle relaxuje. Jakoby tohle je stream, který bych si reálně pustil. Já bych ani nepotřeboval, aby ten streamer mluvil. A tak mám, já si pouštím takový youtubery, víš, co třeba sice jsou někde v přírodě, nebo jedou v autě, nebo jako kempujou v autě spíš a je to pro mě tak jako, víš, chvíli vypneš, ty vole, celý den informací, řešení. Ty itemy jsou špatný, no. Potřebujeme ty mozky trošku uklidnit. Mě to dělá hrozně dobře, já úplně cítím, že potřebuju svůj klid hodně, jako hodně. Sluchátka a odzónovat a nechat ten brain úplně jako bejt. Ta hudba ti přijde depresivní. Chápu, mně to přijde jako, že jsem ve výřivce, kámo, která mě nadnáší a nad hlavou mám normálně hvězdy, víš co. To mi dělá ta hudba. Takže je to úplně, že pluješ, ty vole. Fetiš svěťák Agralus. To, bráško, nikdy nebudu, pokud nenajdu třeba 100 bitcoinů někde na ulici. Nechci se potom podceňovat. A myslím si, že třeba jednou. Hell yes. Ahoj Karlíku, ses dobrej, tak buď dobrej. OK, díky, bráško. Počkej, damage. Třeba než to zase najdu, jak dostanu na piču. Ale jsem v pohodě, jsem spokojený, bráško. Takže počkej, na ženskou teda, OK. No teď nemůžu postavit. No nic, tohle bude rychlá hra. Kurva, to jsem blbě začal, no, velice špatně. A to nevadí, tady nejde o hru, tady jde o to, že tady jsme prostě. Teď to bylo přísný, ta hudba. Cyberpunk styl. Stojíš na mrakodrapu ve futuristickém městě rok 3420. Máš na všechno pohled prostě ze zvrchu a můžeš to čekovat. Mě nevím, proč jste tak vepředu, vy. Brambory. Potřeboval bych kouzelníka. A slyším nějaký zvuky, to je v té hře. Když to nechce, tak jsem mu to dal.
Jsem za kameru na streamu, hele, mám strašně blbý osvětlení hlavně. Jinak je to hrozně drahá kamera, která je úplný overkill na stream a je to úplně zbytečný, bratře. No. Tak to nevím, co tady jako budeme dělat, ale co uděláme. Úplně random to postavím, srát na to, nebo tím přemýšlet. A je to. Vojtu si slyšel, jak říkáš zpátky na vrcholu, podle něj, jak ti ho přeje. Viděl jsem nějaký klip. To nejsem, bráško, určitě ne. Aha, to už si nestihnem dát do hry. Stihnem. No Man's Sky. Chadici, děkuju, Zdravím ministře, díky, že tu jsi. Petilov. A děkuju Manky, Chadíku. Počkej, já tam nějak dám, takže... Paní dáme sem. Týpka, vole, upgradenem. Na koho? Na Vandera si řekl, že mám dát co? Že to asi nestihnu. Co jsi mi řekl, ať mu dám. No to už je GG. To by mě teď muselo dát něčeho másliče proti nám. Už mám Mirasi, děkuji ti moc. Dělejte něco. No, ukáž. Ukažte ve vás něco, tak nic, no. No, tak to zkusíme znova. Čítal si problém 3 těles. Hele, to jsem chtěl vidět ten seriál. A mám fakt problémy v poslední době jako prokousat se nějakým novým seriálem. Naposled, co jsem fakt sjel, byl Penguin, na toho jsem se těšil, tyhle, každý díl. Pak From jsem sledoval 2 série. Ale reálně jako ten problém 3 těles jsem absolutně jako nemohl zčeknout vůbec. Se špatně soustředím na to. Musím mít předplatný, si dát donate. To je halus, bráško. Ne, to nemusíš. Že bys musel zaplatit, abys mohl zaplatit. To je v piči. Nedělal jsem se na 3. sérii From, nedělal. Mě už ten From začal pak úplně vysírat. Jak to furt jelo jenom otazníky, ty vole. Jo, jestli je teamfight, tak jsi klidnější než klasický lolko. Klasický lolko máš postavy, jdeš na linky a musíš celou dobu hrát, bojovat na klávesi, prostě valíš celou dobu. Teamfight taktik jsou prostě v úvozovkách šachy s těma postavama. Ale šachy takový, že já u toho nepřemýšlím moc. Tak máš jenom myš a stavíš si na svůj board prostě postavičky. A tady jsou ostatní, pak vás to dá proti sobě. A je to vlastně pro mě takový relax. Počkej, najdu víc relaxační, tady ten Space Ambient. Mám tady třeba tohle. Jo. No, postavíme ty skrepy. Tady vlevo vidíš, že si stavíš vlastně jak kdyby... Počkej, mám zásek a udělal jsem to špatně. Oni mají různý jako třídy, ty postavy. A teď když máš 2, vidíš scrap, tahle paní je scrap, týpek je scrap a když jsem dám 2 scrapy, tak už jim to dá shield. Prostě stavíš podle tříd. A tak. Free shop, OK, to mi dej. Dalšího scrapa tam dáme, postavím scrapy teďka, uvidíme, co to udělá. Až si udělá nějaký business.
Máš belgického ovčáka v nohou, to je luxus, co? Tě chrání. Chrápe. Scrap. A když máš 3, koupíš 3 stejné postavičky, tak je máš na level 2 a je jako větší a silnější. Takže ty v tom shopu prostě hledáš, co si chceš dát na ten board. Si to s paní rozmyslel. Hele, dal jsem si rohlík a říkám, jdu si lehnout. A zkusil jsem zpracovat tu myšlenku, co bych dělal v posteli. A moc mě to jako... Stejně říkám, že budu čumět do mobilu, takže si radši pustím relaxační hudbu a přijdu sem za 100 lidma, ono mi tady 500 lidí napsalo, že jim přišlo, že jsem zapl stream, vole. Scrapové mají temporary turn into full items, hovno. Tak to jsem mohl mít 3 itemy teď vlastně. Chápu. Jsem pojebal. Ještě jednoho skrapa, nebo co tam mám, bruisera, něco tam musíme dát, dominátora. Tak ukaž. Ukaž, jak mu to hodí item. Nezměnilo mu to na jo už? Ty vole, fakt že jo, tak to jsem kokot. Scrap. Není. Powder Azix dozadu. Yes. Yes, sir. Napsal z title už. OK, on psal, že si dám GeoGester, tak jsem... Ukaž, co ty. Co ty? Takže to i tenhle item vlastně promění, já budu mít 2 vlastně full. To je hudbička, kamaráde. Do jezera ne, bych chtěl nějaký výřivky a koukat do takového ty kádě, takový ty, jak je někde u srubu, ne? Myslím jako výřivku na tu dřevěnou prostě a koukat na hvězdy někde a teplo. Jak když máš jen jeden, jo takhle, aha. Klídeček svej ne. Hele, já to ještě si to vyupgradeuju, jo. Jdu si pro křeslo. Jak můžu si jít pro křeslo a zamotaj se mi sluchátka, je fakt halus. Subaton, že zarobím fajné peníze. Hele, já bych dlouho na streamu nevydržel. Takže by to bylo kontraproduktivní. Tak. Co tady děláš? Rychle nakoupit. Scrap, ty nevím, co tady chceš. Ne, kurva, jsem piča slepá, debilní.
Ahoj, poslední dobou mám na hovno naladu a když přijdu na tvůj stream, je to pro mý safe zone a za to ti děkuju aspoň malý penis jako poděkování. Kokosáku, ty seš opravdu kokosák, ochu. Jinak doporučuji ti při tvém jménu si koupit Rafaelo a neutrácet tedy peníze, ty magore. Ona řekla malý penis, že mi dává. Ten už mám, brácho. Dej mi něco jiného. Děkuji ti moc, kokosáku. Za malý penis, je to hodně penis. Takový ten koupací sud ze dřeva, jo, s tím kotlíkem. A víš, že bys koukal na ty hvězdy a to jakože fine chilex. Počkej, tady mají něco. Tohle je hustý channel, ne? Děj se, co mají za hudby, ne? Už mám ty náhledovky prostě. Úplně nádherný. Jo, tak to je chill, chudej mě to chvilku. Tak a dostali jsme na piču, týpek tady má Dravena se 3, tak tomu drbe na mozek, ne, trochu. No, tak to je, jak přežijeme, hoši. Má augment na to. Hele, já vůbec nevím, co to znamená. Já fakt tu mou hru neberte vážně, spíš jenom poslouchejte. Já už ani ho taky nevnímám, jakoby reálně bych tady hrál klidně i něco jiného, kde nemusím vůbec vnímat. Co tam máš? Blbě, zase jsem to blbě postavil. Já už si z toho vyhoním út. To je jedno, už to budu stavět no bez návodu, tak jak bych to dělal normálně. Čau, Emu. No podívej. Pojďte, kluci. Ne, to snad ne, kurva. Zase dostávám čoudy. Tak pojď. No a teď kluky nějak podpořit itemama a doufat, že něco dají, no. Tady mám bordel zbytečně, hele, potřeboval bych tu najít. Kruci, písek, potřebuju toho najít víc, evidentně, jak vidím. Krucinál. No já to musím přeskočit, toho Zixe asi. Chlapci, musím. No, dobrý. Léto. Abych jaro. Léto nemusím, ale jaro si dám s chutí, kamaráde. No, dej mě to. Hovno. No, takže co dělám? Trvá mi to, já vím, já sám nevím, co chci teď, totiž itemy. Já to zase budu stavět prostě, jako jak jsem to stavil předtím, že nad tím prostě nebudu přemýšlet. Ty jsi tam měla tohle, že jo? Giant Slayer, jo. Hustě. Teď to musíme přežít, tuhle arénu aspoň. No pojďte, dělej něco, vyprdni tam. Powder, vyprdni tam kouzlo nějaký, nice. A ještě nějaký. Jo, pojď, dobrý. Ta Powder to zachránila úplně totál. Zima je nejvíc. No a každý máme jiný oblíbený období, to je v pořádku. Co tam dáme? Hell yes. Zdravíčko Fety, jak se máme takhle večer? Já užívám pohodečku u Vovénka. To je pohodička, Santa Stalkře.
Žívej, kámo, díky moc. Jsem si dal polštář tady za sebe, jako dal jsem si tady hodně, jako v pohodě. Situaci. Hele, tohle bychom už mohli dělat nějaký damage, kluci. Jsme sice předposlední, ale když tam vyždíme nějaký damage ještě. Chodím bez berlí, ale jakoby tak jako do schodu jdu z berlí, jako protože se musím opřít, hlavně cestou dolů. Tam budu muset narvat něco, já nevím co, Dominator, Bruiser. Tak 2 Bruisery, no, nějaký lepší. Nějaký 2. Nebo Artillery. Čau, Brian Louf. Víš, bratře? Čau, emotikonku, děkuji ti moc. Za resub. 2 nějaký nabušený Bruisery. Píšu. No, nabustíme powder. No vlastně. Se hojí tak dlouho. Hele, ta noha se hojí klidně 4 měsíce, jako deal. To není to joke, no vůbec. Tři měsíce a určitě, ale i díl. Kurva, jsem to blbě udělal, rychle. Bruiser. Oj. Co to je? Čau, tak co noha? Čau, nevím. Lepší, kámo, byl tady fyzio včera, cvičili jsme hodně, dneska jsem cvičil. Těším se, až se projdu do mé venku, akorát teď mi nepřeje počasí. Viděl jsem, že trošku sněží. A... No, škoda slova. Tak to není úplně, že... Taky jsem nikdy nic neměl zlomeného. Hele, já... Včera, já takhle, jak v pátek tady byl. Tyhle, pojďte, tohle je bolestivý, ten Sion. To je pěkná sračka, zapte ho. Powder, pojď, zahraj to. Půc. Nice. Vyjebali jsme s týpkem, jsme 4. Všem máme fakt málo životu. Hodně málo. Půl metru sněhu u vás, oj. Sorry, jenom, že mě přesvícuje ten monitor, no, to bohužel nepořeším nějak. OK, tak ty dostaneš tohle. Co ty chceš? Krytový meč? Ne, co ty? OK, ty bys to pak bral. Nějakýho bruisera našláplýho mi dej. Nějakýho... Tu Alice, no, já jsem ho neviděl. Ten je tady úplně random. Blitzcrank, nemám nic jinýho. Normálně lolko nehraju, bráško, skoro vůbec, no spíš vůbec. Ve stínu Havrana, to zní psycho. Tak pojďte, hoši, předveďte se. On to fakt dává ty itemy, no. Tak to je docela jako... Ten Draven, hochu, z toho mám strach. Jo, ten je nebezpečný jako svině. Týpek se jmenuje SKT1 Project, tak to je nějaký fake, ne? SKT T1 Project. To nevím, co je ani za týpka. Nebo ambushera, no. Dej mi 2 ambushery, no. Půc. Ještě jednoho ambushera mi dej nějakýho. Místo toho Blitzcranka mi dej něco. To je jak z LOLka Batrajzy, jako ty postavy, to takhle ne jak šachy, takhle to není jak šachy, že každá postava, v tomhle jsem to řekl blbě, jako šachy mají každá postava nějaký úkol, jak můžou skákat a tak, tohle je prostě LOL postavy, jenom se bavím o tom, že máš jako
herní desku vlastně, tady ten board a tam si to házíš, takhle nejlíp mi to jde jako vysvětlit, jako šachy, že máš prostě postavičky a s nima hýbeš po desce. Ty pičo, co to je za sekec? Tak pojď, dej mu to. Počkej, co ty? Vy to nechcete ani jeden? Tak to mě vyhůlte hůl normálně do... Viděl jsem, no. Nedohrál jsem posla, já mám strach s tím. Já jsem měl blbý období a vůbec mi to... Tady je ta Ellie, teď jsem ho viděl. Elise. A já jsem vzal ambushera, takže bych potřeboval spíš ambushera teď, tak já se z toho poseru. Znát postavy z LOLka to asi nemusíš, prostě to, ty stavíš hlavně tady ty třídy, chápeš? Hele, to si fakt zkusíš a naučíš se to úplně okamžitě, to je fakt takový jakoby... Jako naučíš se to na mý úrovni, myslím, tak jakože to nemusíš tak přehrocovat. Tak hele. Oj. Ale se hned změní takhle v pavouka, jo. To je cool. Mám 3 ambushery. Hodil by se 4. klidně. Oh. Oj. Podle toho, jestli dáš dopředu nebo dozadu. Hovno. Tak to je hustý. Jaký máš názor na svoji nohu? Jsem jí vděčnej, kámo, že se tak rychle dokázala uzdravit. Že zvládá nápor mýho těla. A vážím fakt, jako jsem vděčnej svýmu tělu. Tak pojďte, hoši, chci vidět petelice. To je ten jiný Draven. Pojď, Powder, musíš tam něco naložit, dostávám na piču. Rychle, nějakou píče. Rychle, pojď, bum! Nice. Fuck, 14 000 damage jsem dal. Bez té Powder bych byl fakt v hajzlu. A jak to, že mám rovnou level 2? The fuck? Co to je? Proč mi tak svítí ten Warwick, pičo, proč je takhle zlatý? Co tam najebu? Z principu ho tam dám, ochu. Jen tak ho tam prostě dám, vole. Ať dělá cokoliv. To stejně nedostavím tady nikoho. Nám dát Warwickovi nějaký item? Dej na items, no jasně no, ale jaký kurva. Rychle. Pardon. Ještě Farlight nechtěl, ale dal jsem ho tam. Co je tady ještě item? Fuck. Čo, Deadblade, komu to mám dát? To jsem pojebal, to jsem mu měl dát, ty vole, to už je jedno. Halus, mohl jsem to udělat líp. Pojď, přežij to, tady je ten Draven, kurva. Top 3, píče, měl jsem dát toho Flamethrowera dopředu. Warwicka nějak dozadu. Pojď Warwicku, dělej něco, pičo. Powder, rozbij to, dělej, pojď. Powder, pojď, pojď. Nice. Počkej, ještě nebudu nic říkat. Nice. Vím, že mám remover, no, takže to uděláme, že mu dám ten crit tomu Warwickovi. Pičo, dal nějaký damage. Počkej, rychle, to musím promyslet. Warwickovi teda nedám ten Age of... Dám mu crit. Dám mu tohle. A dám mu... Co jsem mu chtěl dát? Ty debile, co jsem mu chtěl dát ještě? Já jsem zapomněl. Sedu na to, já jsem zapomněl. Jo, Deadblade, kurva. Ale kde ho mám, já ho nevidím, brácho. Komu se... Jo, já jsem píča. Dobrý, no tak to je v piči. Tady toho jsem předtím nedal, to je heavy. Ten Warwick musí přežít co nejdýl. Když přežije Warwick...
Přežij, ještě chvíli. Ještě vydrž, vole. Kde je? Už je pryč? Ne, běhá tam jak magor. Pojď, powder, dělej. Vydržte to vepředu, jinak jsem piči. Tak jsem piči. Pojď, powder, dělej. Kurva, fix do píče. Nice try. Ne, vůbec jako koupku, vůbec. Kurva, fix do prdele. Ty vole. Ty můžeš prostě dát ty 3 itemy, jakože tam nacpeš, jakože... Když je nacpeš 3 itemy na týpka, tak oni fungují, jakože víš, jak to myslím, že se ne... Vždycky se používalo stakuje se to, nebo se to nestakuje, jakože to slovo. Takže můžeš prostě si dát 3 Titan Resolvy. Děkuji za 8 nájezdníků, NFM. Statio. Myslím jako ten efekt toho itemu, jestli funguje 3krát prostě. Rozumíš mi? Dáš ten Titan Resolve, ten se stakuje třeba na každý ten item na 28 pič nebo 30, že ti to zvyšuje armor, takže když máš 3, tak jich máš prostě 90. Jako víš, jak to myslím. Tak to je halus, vole. Čítá se jakoby, no. Kurva, ten monitor bych mohl nějak zeslabit. Můžu, ale nechci. Pak vypadá KDHD, stejně má damage. Ale Bloodthirster ti dá, myslím, shield jenom jeden. No jasně, to mě zajímá právě. Jsi měl naposled Pivsona. To měl jsem, ty s váma o Silvestra, nebo kdy? Jsme si dali. Daníku dávej pohodku, brácho. Jej chutě, ty máš chutě na pivo furt, vole. Skár, jo, jsem se ten násus. Tak co tam dáme, ty vole. Já mám chuť to znova vyskrepovat. No ale tak. Musím něco jiného. Co to je Firelight? Jsou jenom 4, ty vole. 3. Watcher. Co? Zkusíme z prdele. To nehraju na výhry. Návod na WoW. Aratusy, návod na WoW by byl tlustej. Jako 8 katalogů z IKEA. Chápeš to? To nikdo ti návod na WoW nedá. Nikdy. To si prostě, brácho, musíš zahrát. Podívej se na základní videa, víš co, ty jako mi řekneš návod na WoW, abych ti tady 1700 hodin. Jakoby, víš co, to je pičovina. To jsem hrál dlouhý roky, než pochopíš prostě jako... To prostě potřebuješ, no. Si zahrát. Návod získáš zkušenostmi, bráško. Co to je automata? Cože? Zkusím, to jsem ještě nezkoušel. Piču se nějaký nafetovan, ty hoši, my tady hrajeme, my tady spinkáme, jak kdyby. Jenom tak. Asi chci natáhnout to, já bojím se, že vykopnu třeba z počítače nějaký kabel a ho tam došáhnu, to cítím. Jo. L, děkuju za 35 měsíců. Ale základní info o WoWku je prostě na YouTube všude, víš jak. Ty pičo. Stavíš Lego, kámo. Pohodička, super. Máš na to místo, ty 10 000 kostek, to nevím, jako, co bych s tím dělal. Tenhle rok bude v táboře, nice. Okamžitě ho budeš pozdravovat. Ale budu stavět jenom watchery, za stolik jich není.
Zkusím tam ty Firefly, ty 2 aspoň dát, nebo 3. Z prdele zkusím úplně random věc. To je... Já ten 1000 lidí, já tady nechtěl 1000 lidí, hej. My jsme streamovali už 4 hoďky předtím, normálně jsme hráli, smáli se to, já jsem vypl stream, jakože ho vypínám, prostě šel jsem. Pak jsem tady seděl půl hoďky, nevím, dal jsem si rohlík, vole, a bagetku a teď sedím a říkám, tak teď zapnu to pro pár lidí, víš co, už nepřijde jakoby oznámení lidem, vole. Co mám dát na Kog'Mawa? To mě nemůžeš takhle mluvit, já nevím, co tam patří za itemy. Tohle Magic Carry. Vendy, dík za darovaný sabík, děkuji. Mě to úplně stížilo hru tohle, hochu. To, že se můžu dívat, co je pro ně dobrý za itemy. Mě to trvá hrozně, než si uvědomím, jako o co mi jde a tak. Protože předtím jsem jim to dával random, jak mě to přišlo jako z lolka, že to tak prostě je, víš co. A teď, já nevím, co to je, Guinuso. To je attack speed. Asi. No děj. Tak mu nic nedám. Děkuju, Wendy. Úplně jakože složitější hra, já na to seru, já už to nebudu asi. Asi udělám fakt jako pohodlíčko, kamaráde. A prcám na to, vole. Budu tam házet každou píčovinu a nebudu v téhle vyřešit vůbec nic. Budu to hrát jako kido. Podívám se, co má hezký obrázek a prostě se tam dám. Takhle to teď budu hrát. Prostě. Ne, to zase nemůžu, to mi nejde. Jo, ale dám Watcher. Pardon, teď jsem si vdekl slinu, ty bagore. Jsem zbudil všechny, který jsem tady uspával hodinu. Kurva. A šel si spát, šel jsem, no. Určitě, a itemy vyřešíme jak hovno. Hej, půc, vole. Ty seš kdo, běž tam, mám píči, kdo seš. Dá mi to nějakýho Watchera nebo něco, nebo... Bož, to jenom tady tu petelici radši. Takže počkej, týpka navalím. Takhle. Koho mám dát na attack speed, říkal jsi? Tady. Na Kog'Mawa. Čo se lekl. Musím říct, že podzim, zima bylo fakt super stream období, i když lépe, kdyby noha byla zdravá. RDR 2, GTA, Mafia, Guardians, streamy s ostatníma klukama, občas s mamkou. Díky za to, užil jsem si to menší než 3 a ať je jakkoliv, bude jen dobře. Děkuju Libido, chlape, za uznání, bratříčku, bylo to super a doufám, že bude. Tak počkej, kluku. Já jsem úplně v hajzlu, tuhle hru jsem poslední, protože jsem se pustil do nějaký naprostý píčičoviny. Já už nepřemýšlím, já potřebuji jít hrát Candy Crush nebo něco takového. No, vole, si damage, vole. Watcher miss, no vlastně. Vlastně nedivím se, dá jsem mu kryt, který ani nechce, Kog'Maw ani není pro něj, víš co. Děkuji ti, Libido. Chat, vyserte se na chat, běžte si lehnout, zamotejte se do svých
pohodových peřinek, drbej se na vajcu, hry na mobilu, videohru nějakou. Říkám, že jsem si včera sosl Candy Crush a byl jsem závislý. Normálně jsem to hrál jak debil. A říkám si, ho říkal odpoledne na streamu, kdy říkám, ty vole, to je divný, vole. Protože je ta hra zadarmo prostě, ty vole, že tady jsou žádný reklamy a nic, tak divný, jako. Ale najednou mi to napsalo, nemáte dostatek životu, chcete přikoupit nebo počkat 25 minut? A říkám, tak to si snad ze mě děláte piču, ne? Tak jsem, fakt jsem na tom závislý. Říkám, tak to jdi do prdele, nedám do toho ani korunu, tak jsem to vypl. A říkám, jdu spát. Pej, stahuju, tak nestahuju. Jasný, a tak ležím a nemohl jsem furt usnout, poslouchal jsem audioknihu a furt jsem nemohl usnout. A za chvíli říkám, ty vole, to už je 20 minut, jdu to zapnout. Nedal jsem tam korunky, nedal. Zapl jsem to a měl jsem zase životy. A začalo to být strašně challenge, že to nesmíš skurvit, abys měl dost těch, abys, víš co. Ale jsem si říkal, pičo, pojď ty vole, ty tady hybnu s tou kostičkou a musí to všechno vyjít. A teď ono to furt vibruje, ty vole, hej, ono to je normálně jak automaty. Hocho, já jsem normálně u toho měl strach, že na tom budu normálně addicted, že to normálně, to je tak jakoby udělaný, abys u toho závislačil, hochu, že víš co, to jako bliká a teď ti vibruje furt ten mobil, když to dobře jako zavalí, úplně víš co, úplně máš pocit, že ti to úplně jde, no je to hochu, no a říkám, ty vole, tak budu záviset na nějakým Candy Crushi, ne, ty vole, ještě, no. Co za audioknihu si pouštěl? Já si pouštím furt dokola, před spaním, u který nemusím přemýšlet, kterou znám, jakoby, hej hovno, Malzahar. No, Alchymistu, já už ho poslouchám roky, prostě jednu část mám rád, prostě takovou, že já u toho jako já už to jako znám, rozumíš, takže to mám jenom puštěný. Počkej, dáme toho cípka. Ty seš, co seš? To tady je moc věcí, ochu. No. Kam jo, ještě ne. Ještě o tom nemůžem prcnout. Chembaron nechce. Vydrž. Ty seš kdo? Dobrý. Já jsem ho mohl dát sem vlastně. Tu powder jsem mohl vyhodit. Vlastně tomu nic nedělá. Valorant. Hele, Valorant asi nikdy hrát nebudu. To když sleduju, to vůbec nepobírám tu hru. Vůbec, ale já jsem to hrál úplně, když to vyšlo, tak půl hodiny. Simone, ty jsi šéf. Dej si pohodičku, chlapáku. Prosím peníze. Nechci. Mám deleted mi doslo malý penis ext. Borec reálně ten donate poslal před Kokosa, když to najdu, před 31 minutama, hochu. A teď po 31 minutách mu došlo, že jako malý penis. Že posílá malý penis. Proto jsem ti řekl, seš hodnej, kámo, ale já už jeden mám. To je jednou na to, brácho. Alespoň, že ti to tam dojelo, no. Teď je otázka, zda máš fakt internetový delay nebo v brainu. Opatrně na cestách, Karle. Kadlíku. Nikak jiné. To je dlouhý delay, jako, taky jsem na streamu zažil dlouhý delay, jakoby, ale tenhle byl fakt dlouhý. To byl fakt Internet Explorer type of shit. O čem je knížka Alchymista? No. Ty vole, o cestě takového mladého klučiny za pokladem vlastně. Ale je v tom strašně jako hlubokých jako věcí a ukrytých mouder prostě. Jo, Malýho prince jsem ještě nedal, kámo. A chci to dát, protože to jsem podle mě vůbec nepobral ještě. To jsem slyšel třeba před 10, a tyva, já jsem to jenom neviděl, nebo já nevím, tyva, nějak, jako, já jsem se s tím pořádně nesetkal. A chci
to jako vidět a chci vědět jako co tam je tak hlubokýho. Ale Alchymista je dobrý, ale nevím, jestli to je pro každýho, no, tak každá kniha je jiná. Já nejsem moc já miluju kupovat knihy, to víte, miluju tu vůni, dává mi to pocit klidu. Ale jako nejsem nějaký velký čtenář, ale jednou někde na chatě, vole, se zavřu na rok, vole, a budu si jenom číst, to je můj životní cíl. Plán jako, ne cíl, ale plán. Cíl ne, ale chtěl bych to zažít. A Mumu, kdo seš? Ty jo. Tak, počkej, má vůbec Manu a Mumu. To je pičovina, ne? No někdo má Manu, koho tam mám dát? Můžu to rerollnout? OK. Pičo, to je? Mozkový delay je tam ta 1000x. Mozkový delay je 30. Jako zajímá mě, bráško, jak se dělá po 31 minutách. Pičo, malej peníz. A ještě se rozesmál, víš co? Kokozáku nemáš takhle utrácet, chlape, ale děkuju za velký peníz. Že se můj názor Malý princ za mě overrated. Ale myslím si, že v něm třeba nenašel úplně všechno, co třeba měl najít, nebo ti to nedalo tolik. Hele, to je i o povaze člověka, co mu ta kniha dá. O jeho životních zkušenostech, o jeho pohledu na svět. To jsou strašně jako hluboký věci, které si kolikrát neuvědomujeme, že každý máme úplně jiný pohled na život, na svět, na zkušenosti. A každý mu to dá něco jiného, každý v tom vidí něco jiného. Ty vole, mám nejvíc itemů v automatu, ty magore. Já jsem úplně zapomněl, že tady mám itemy. Tak to je GG, mi řekneš 4 HPčkách, bra. Kurva, bratře. Potřeboval jsem help dřív asi. Já ho postavím do tanka, vole. Seru, dívej. Mám random píčoviny. Teď co je? No, teď si s tím můžu vylízat prdel. No, dej to tam, mám píči. Teď to je fakt katastrofa, jestli se jako to ani nesledujte, to jsem tady teď jako udělal už, jo. Zapomeňte na to úplně. Já třeba i v tom Alchymistovi teď pořád jakoby nacházím, a to jako to poslouchám už jenom jedním uchem, tak pořád v Alchymistovi nacházím takový jako moudra, víš co, který jsem tam dřív jako neslyšel. To mám prostě puštěný jenom tak prostě na spaní, že už to znám. A jak to prostě posloucháš, tak ti tam najednou, aha, to mě nenapadlo. Jako mám damage, ale ne dost na to, abych tady sundal tady toho debila a teď tady ti mě dávají hrozný kouř. Pojď. Ty pičo, mě zdeletoval. Kurva. No koho to mám lupnout? No, už nevím, koho to mám dát. Malzahar. Půjde? Nepůjde, to je malej. Shit. Sentinel. Kog'Maw. A nebudu mít trojkovýho ještě. To je v prčicích, kluci. Je to v prčicích úplně. Nevím, na koho mám dát, ukaž. Ty nechceš? Nechceš, samozřejmě, že ne. Ty nechceš, jasně. Zase jsem postavil ten, který nikdo nechce. Jasně, no. V pohodě, tak si ho strč do prdele, prostě si ho vemeš. Miluju vás všechny, krásný večer všem a dobrou noc. VR Farmers, pro ty, co ví. VR Farm. Na Kog'Mawa místo emblému. To jsem měl přesně udělat, ty debile. Jestli teď přežiju, udělám to. Což když jdeme proti týpkovi, co je druhej, pochybuju. By musel Darius vydržet díl ještě. Tak to už je blbý. GG. Na to, že to tady hrajeme na dementy, nice try. Děkuju, Kagine, díky šéfe. Tohle byla úplně random hra, kdybychom věděli, co děláme, tak...
První zpráva, to co máš za hudbu, ty Magore, jsem vyndaný, jak páv, moc mi stavy dáváš. Já jsem pustil hudbu, abych tady uspal chat, víš co, totální relax, totální valení se na vlnách pohody, rozumíš, bratře, aby jsi odpočnul v chalupě svý fantazie, vole, kde ti hoří krbík, kde se nemusíš s nikým dohadovat, kde máš svůj klídeček, vole, víš jak, kde je všechno v pořádku. Na druhém stromě chalupářským tady je tvoje rodina, můžeš být v naprostým klidu. Ahoj Fety, když jsi začal streamovat, tak jsem chodil na střední a byl v depresi, tvůj stream byla jediná věc, která mi pomáhala. X let později už mám svoji rodinu, bohužel se poslední dobou nedaří a cítím se na hovno a ty mi stále pomáháš. Děkuju ti moc. Za to si hlavně nenadávej. Zane. Jsme lidi, je v pořádku se někdy cítit hůř, někdy líp. Tam své žibaby nejsou, vole. To je mírumilovnej lesíček, kamaráde, kam se dostanou jenom ty lidi, co jsou hodný. Z toho videa nám dobrý pocit. Chceš si ho udělat, vole? Tak počkej, jak já dám. Ale jako... Tak jako ono to je takový deep, jako... Tady třeba... To mám zimu a mě. Tady to? Ty pičo, to mě schýzuje, že tam jezdí vlak, že mě to bude rušit. Debilové. Já jsem to celou dobu vůbec jakoby ne... já jsem tomu vůbec nedával takovýhle myšlenky, prostě jsem si chilloval. A teď jste mi dali to, že vole, to analyzuju, jestli to je pohoda nebo ne, už jsme to jednou udělali, přesně takhle, vole. Seru na to, je. Vnímej svoje či, kamaráde. Vnímej svoje vajca teď mezi stehnama, jak ležíš v posteli. Jak si tam jen tak ležej rozpláclí. Neřešej. Prostě existujou jenom. Jsou rozblemstlí prostě úplně v klídečku. Nejsou v napětí. Ty vejce. Jsou v pohodě. Nemám vajca. Tak holky, vy... Jak vám ty šnicly visí? Jak je važína hezky odlep? Ne, to... Omlouvám se, holky, to nemůžu. To... Já jakoby jsem... Jako mám rád tyhle témata a jsem sprostej někdy, ale není mi to příjemný. Yes. Tak, holky, jak máte cecky rozlitý do strany, když teď ležíte? Nebo ne, kecám. Jak jsou pevný a... Jenom jak jsou prostě, jak existují. Byl vtip. Buďte jako svoje cecky, jako svoje koule. Existujte, cecky ne, to je hnusný slovo, dobře, tak vaše prsa, poprsí. Prsa, omlouvám se. Kdyby moji kolegové teďka počúvali, co počúvám. Řekni jim zítra, že spočúval, kámo, o 1:30 ráno týpka, co ti říkal o tom, jak, ať seš jako tvoje koule, co jsou rozplátlí mezi tvýma stehnama. A to je všechno, co řekni, pak se otoč a běž pryč. Ani to nediskutuj, jenom to řekni, usměj se a běž a drž kafe v ruce a má odejít. Cecek není zprostý slovo. To ne, ale je to fakt takový nehezký, jako cecek. Takový jakože jenom na kojení, víš co, jak to říct. Prso mně přijde nejvíc jakoby... ňadra mně nepřijde, jakože použiješ, ty máš ňadra. Ale prsa, jako, prsa mně přijde v pořádku, jako říct. Prsíčko, to když řekneš, tak vidím to kuřecí na pánvi s uzenou papričkou, pěkně tu kurčičku, brambory ve vzduchovým friťáčku. To nemůžeš takhle na mě, prsíčko to ne, to mám úplně jiný efekt prsíčko na mě. To vidím okamžitě jídlo. Ňadra to je pro mě jako, že bych popisoval to v biologii někde, víš co. Prso mi přijde v pohodě.
Fluxino, díky za sub, děkuju. Jste nevím, kdo to nazval jako kozama. Fakt jako některé původy jako slov jsou fakt zajímavý. Jako co čurák. Ty máš, jakože se z něho čůrá, chápu. To dává vlastně smysl. To dává smysl, čurák. Lajdáky. Hej kluci. Pojďme to takhle neříkat. A ještě jednu, jen tak jako... Vemena. Jako když už jste se slečnou dlouho, tak asi to můžeš říct, ale... Jak bych do ní takhle nesázel, jako... Sáte na boku nebo na zádech? Dávám si self 69, abych usl. Já dělám hrozný kreace prostě. Já... jako baculatej chlap fakt dokážu solidní komba. Já spím tak, že ležím trochu na břichu, trochu na boku a mám jak kdyby zvedlou nohu, jak kdyby skrčenou. Tak jako do boku. Hlavně potřebuju hodně peřin na polštářu. Jednu peřinu mezi nohy, nebo 2 peřiny, protože mám takový splesklý. Jsem jim asi naložil, jsou takový zmrzklý, zcrklý už. Takže 2 peřiny mezi nohy a jednou se zakryju. Ondy si dík za 2 měsíce, děkuju. Nestahuj Candy Crush, jsem toho závislý. Ne, polštář nás dá mezi kolena peřinu prostě. Tak co chceš? Čau, jsem MC Cholester. Budem doufat, pojď. Nesíni rok si ty píčo. Výborný. Nevidím. Kokosáku. Bráško, neutrácej. Já jsem přišel na společnou terapii, jakoby na společnou... OK. Quicksilver, na společnou předspánkovou uvolnění. Kaš. Děkuji ti, kokosáčku. Hele, počkej, musíme to prokouknout rychle, já zase nevím, co hledám, já zase nevím, co se děje. 3, vole, polivně prdel, než se rozmyslím. Quick Striker se to jmenuje, to, co hledám, OK. A Pit Fighter. Quick Striker, Pit Fighter. Teda žádný, jo, Pit Fighter hledám. Proč hledám Pit Fighter, jako z jakého důvodu bych to hledal? A jo, hledám. Jsem fakt bude vyvředlo. A v té hlavě taky vymetel. Kokos? Bráško, ty seš ožralý, já už jsem na to přišel, proto jsi měl ten delay 30 minut, jak dlouho? Nevidím. Ale já to hraju for fun, hoši, to je pro mě hra, jenom aby jsme tady postupně jenom tak jako úsli. Já se tady unavím a pak lehnu do postele, vychčiju se, lehnu do postele. Zlatáka papok, jinak zdravíčko. Jsem zapomněl, že když to řeknu v tomhle, že by to někdo mohl říct vážně. Kousmene, kokosáků, chlapci dádo, děkuju vám moc. Ta hudba v pozadí je top. Já u toho usínám u takovýhle hudby. Celou noc to mám prostě třeba zaplý. Víš, teďka jsem si pouštěl spíš jízdu vlakem a déšť, zvuk.
hodně fajn. Ale tohle je taky fajn. To je takový prostě... To fakt jako pluješ si prostě. Z té hudby celkem tropím. Tak pokud tady nesmíte být zhulený nebo na nějakých omamných látkách, teď sedíte u toho kompu. V oči, jak kdybyste svařovali bez brejlí. Já se tady snažím dohodit všechny takový ty pohodičky a ty. A po těch 20 minutách, ty píčo, to nevím, to mi nedělá asi úplně dobře. Určitě, že to úplně vidím přesně z toho vašeho pohledu, jak to čekuješ. A vlastně to jako seš v tom záseku a jako snažíš se to nějak pobrat a zároveň jako víš, že ti to nedělá moc dobře prostě. Jako. No, to je píči, no. Já jsem to chtěl pro asi střízlivý lidi, co jako se hodí do pohodky. Tady borec pičo, chytám z toho halůze. Kokoti. Tyhle, tak to není asi jako pro zduněnce teďka, no. Hele, já moc potápět se ke korálovým útesům je fakt fascinující představa, musí to být neskutečně nádherný. Jako dítě mě nevadilo se furt ty vole jako potápět, koukat pod vodu s brejlema, aspoň a tak, bazénu i, kde jsi nic neviděl, jako jenom si zkoukal na nohy. No. Ale reálně ty vole mě jako, já nevím, jestli bych to dokázal. Kdybych nebyl baculatej, tak jako tlustej, tak naučit se ty pičo, jako že musíš mít fakt výbavu na sobě a se dívím, že si vidíš na nohy. Jo. Děkuju kousmene, děkuju kokosáku. Plavala z delfíny, to je cool, no. Link hudby do chatu, pak ti ho hodím, pohře. Co je tohle? Kdo chtěl tohle, ukáž? No tady točí Nocturne. Nechceš, to je poseru. Prostě si to vem. A neval. Tu máte muziku, vidíš. Nocturne přední line, fakt? Já jsem tady vzal ale nějaký vál. Ne. Tyhle, to nedá. No jasně, že ne. Matěj maká, prej, kus. Jako jo. Jak to podcenil úplně, ne? Jakože piču. Borec poslal odkaz. Masáž. Dík. Dobrou, běžte si zdrívnout pořádně. Hype truhla, co to je? Otevřené. Hovno, jste ji dali. Neskutečný. Soda Stream si koupit, hele, to máma koupila hrozně dávno, si to pamatuju, to ještě než jsem začal streamovat, tak to dovolila domů, že jako teď budeme si dělat doma vlastní limonády. Moc dlouho jsme to nevydrželi, tyjo, ale to je fakt dlouho. Jsme tak se do toho kupovali ty lahve tlakový. Děkuju kokosáku, já furt u tvýho jména myslím na Rafaelo, teď už stejně. Ukáž. Ok, aspoň že tak.
Počkej, Rafaelo je kokosový. Ferrero Rocher je čokoládový. Ještě abych se spletl takhle zásadní věci. A toho Dravena už bych potřeboval najít. To vám vůbec to nepoužívám, no. Používají chvíli, pak to stojí na lince. Určitě jsou lidi, co používají pravidelně, tyjo, ale my jsme to teda pravidelně nepoužívali, no. Ty bytě, nemám sílu moc. Nemám power. Ale už docela dává ten Twisted Fate. Ale teď už zase nedává. Pojď, Draven nedělej. Ten Draven dává, toho musíme dát nahoru. Tohle je GG. Nocturna klady dopředu, OK. A počkej, já tady mám nějaký vál, že if ally start command next to high cost, takže jedom jeden, jo? Takže to udělám, no, jako mě tady teď jeden chybí vzadu, víš jak? Tak já sem dám tohodle čípka. I to mi nesplituj. Bráško, vůbec mi neříkej takový věci, já ti vůbec nerozumím. Jo, už chápu. My to hrajeme úplně, nebo já to hraju úplně jakože už. Petelice. Pitfighter, Quick Striker už mám. Ty mám peníze, hochu. Můžeme tam to Quick Striker dát. Bez tak jsem přeskočil už něco, nepičujte. To asi ne projekt. Už jdu na level 7 v Candy Crush. Bráško, však jsem dopadl trochu, já jsem to dneska hrál ráno, ale já jsem dal za včerejšek v noci, vole, 30, vole, 5 levelů, než jsem musel. Jsem na 50. levelu, kamaráde. Normálně jakože... Máš málo goldu, stejně skipuješ obchod. A tady ty k ničemu jinému goldy nejsou, já hraju hyperroll. Tady není levelování, nic takového. Tady máš goldy jenom na tohle. Tohle je rychlý Teamfight Tactics, jakoby. Není dlouhý. Tady na nic jiného goldy nemáš. Jsem byla malá, jsem hrála fest do 1000. Hele, oni to teď mají fakt jakoby... To je tak hezky udělaný, ta hra to furt jako vibruje, bliká, vole, píčoviny jsou v tom. Neinstalujte to, si vole, to píčoviny na ochu. A mě do toho nedávejte peníze vůbec. Tohle je GG, to nemám jak ustát. Jsi mi říkal, ať dám kapku, viď, na toho. Že kapka tady není, ne? Nebo meč a jo, už vím, co chceš po mně. Asi. Už si něco po mně chceš. Je to fakt závislost, já to nechci hrát ani. To jsem slyšel, že Balatro je extrémní závislost. Já naštěstí nevím, co to, já jenom jsem to viděl. A nevím... jak se to hraje. Ani jsem to neskoušel, takže to vědět nemůžu, jako, chápeš, ale... Piča, to je blbý, to nefunguje. No, cápka. Pitfighter, tak pojď. Skládáš tam karty jak v pokru, jakoby. Já pokr neumím, ty vole. Ale slyšel jsem, Duklok říkal, že to je absolutní fet. Ta hra. No to chápu, kokosáku. Jako po 30 minutách to je ještě víc, jako. Když ti to došlo. Co tam je? This champion first new fast... Cože?
Block Blast. Ne, neříkejte mi takový hry, chat. Já nechci to vědět, takový hry. Já jsem nad tím právě včera přemýšlel, že určitě existují nějaký takovýhle hry, já to nechci vědět, hoši. Já reálně nechci vědět ty hry, vole, vůbec mi to neříkejte. Mně stačí ten Candy Crush, já to nemůžu zapnout dneska před spaním, no to budu hrát do 6 jak debil. Mě to hrozně bavilo, jak to vibrovalo a mě to přišlo jak automaty, což je blbý, jak ve Vegas, jak to bliká, víš co, a máš pocit, že furt něco děláš dobře. A teď mi tam skákali, že jsem jako říkám, jak jsem neměl ten život už a pak mi ho to asi ve 4 ráno jsem se vrátil. Já to zkusím ještě, že mi to dalo ten život, tak říkám a teď nesmím, a teď mi to tam dobře popadalo, jakoby ty bombonky a úplně jsem to zandal, ten level, říkám ty píčo, to tam potřeba do našeho levelu, můžu si ještě zahrát chvíli, víš co. A normálně jsem byl v píči a říkám, pochůme to dej, já jsem nepřešel, odinstaluj to, nebo z toho budeš v píči ještě. Nebudu to hrát, sedu na to, budu to hrát, no, co ti mám říct, asi si dám jednu hru. Můžu to zkusit, hele je to obyčejná hra, kde spojuješ prostě bombonky, víš co. Jenom je to takový, když ti to tam dobře dropne a začne ti to jako tam, jakoby vybuchovat a víš co, a úplně jako valy ty švejkačky tam a říkáš kurva. Víš, jako, že to úplně to, jako víš, hezky to, jako ti to tam ty bombonky, oni tam dají ještě žvejkačky, který tak jako pukne ta žvejkačka, no úplně jsem to, já jsem z toho v piči jsem z toho byl. Co ty chceš? Jako můžete mi říct, na koho se teda dává static shift, když ho nikdo nechce. Clockmarka už 4 roky. Hele, já nehrál hry na mobilu strašně dlouho, jenom na záchodě jsem tam zahrál Angry Birds. Oh no, kurva, potřebuji tohohle tam dát rychle. GG. Angry Birds jsem zahrál třeba 2 levely na záchodě, vypl jsem to a nezajímalo mě to, víš co. Ale tohle jako, jako to Block Blast, co to je, chat? A tam taky máš životy, že do toho musíš dát prachy, nebo jsou tam reklamy? Je to free. Je to jak Tetris. To je horší jak Candy Crush. Ne. Tak to já nechci, hoši. Vůbec mi neraďte takovýhle věci, vám říkám, hochu. To nemůžete. Samozřejmě se na to podívám. Jsem zvědavej. Nestahuj to. Fakt jo. Já jsem dřív miloval hry na mobilu, jako dřív, když jsme byli na základce a bylo Asphalt, jako auta, víš co, a tak jsme hráli, nebo Summer Games, nebo Winter Games, jestli si pamatujete, Hot Koulí a tak, ty vole, strašná gamesa. Jako na těch starých founech prostě. Dravene, co teda chceš ještě? Ono. Tak pojď. Teď buď to prohrál, nebo aspoň jeden win teď. Co si děláš, prdel, já se na to... Takže blok co? Blockbuster. Block Blast. GG. Ty jo, škoda. Škoda, nice try, jako to jsem nevěděl, co ukaž. Block Blast. Oh shit. To nevypadá tak dobře, chlapi. To je prostě Tetris. A graficky to nevypadá tak dobře jak Candy Crush. Jakože. Že nevím, jestli to bude tak satisfying, jakoby. Víš co? OK. Chci si zahrát. Počkej, kolik mám HPček v Candy Crush? Jestli mám furt jeden, tak jsem nasranej.
To tak 3 před spaním. Plné 5 HP. Chudo. Taky to vzůčí. OK. Hej, počkej, ale to byla nějaká ženská hochu. Naju hrozně dávno, tak 5 let zpátky, tyhle, tam bylo... Čekaj, flashbang. Tam bylo jakože Candy Crush. A že Borec říkal, že nevěděl, že to má... tolik levelů ani. Jak to zavolal do té mámy. Že mají 1000 level. Mom is addicted to Candy Crush. Já jsem by the way čekal, že by máma na to mohla být závislá. Stáhl jsem jí to, ne? Říkám... Dělej, mámo, zahraj si hru na mobilu, víš co, taky máš nějaký jiný odreagování než televizi a ona mě to nezajím. Říkám, zkus to, tak jsem jí sosil Candy Crush, nic, kámo. Jednou takhle hejbla nějakým bombonem, řekla, běž si do prdele. Jo, Fazi, děkuji ti za sub, ale věřím, že hodně jako aspekt v tom dělá i to vibrování, prostě když ti tam začne dobře padat, ty bombonky, a najednou to vibruje a máš úplně pocit, že jsi to úplně zandal, ta hra tě úplně odměňuje, jakože jsi hejbil prostě nějakým bombonkem a najednou ti to tam úplně bude jako, najednou ti to tam pěkně valí a víš co, je to fakt satisfying, když to dobře spojíš. Fakt to valí na dopamin hrozně, až mě to jako vole říká, ty vysrc, radši to nehraj ani do piči. No jak když ti to má odměnit jako prachama, přitom tam žádný prachy nejsou. Což je fajn, vole, že tam negamblíš nějaký prachy, ale... Je pravda, že u normálních her to vybrování vypínám hned a u toho mi to trvalo. Tak to bych nevypl toho. To by mě vzalo hochu 60% zážitku, si myslím. Jako kdybych vypl to vibrování. To je velice v pořádku. To je fakt příjemný. Dal jsem jenom na 2 hvězdy dřív, jsem to opravoval na 3. Ej, to věřím, že se lidem děje. Protože já jsem dal asi 10 za sebou na 3 a pak jsem dal jednu na 2, víš co. A říkám, kurva, mám to jak opravit, nebo to sídlí, víš co. Ty do té hry něco dál, ne, to chce asi 20 korun, jako, nebo 19 korun. Jakože, abys pokračoval, jakože nemáš životy, jak říkám, to já seru. Máš otázku, že ještě něco dá někdo, nebo si to koupíš něco sám? Jo, asi, já mám rád, když na mě někdo myslí, že třeba jsem jako překvapený, když mi někdo dá nějakou maličkost. Spíš jako mám radost, když mámě koupím něco, jako, že z toho mám větší radost, než když sobě to koupím třeba. Je to hustý, no, jako zajímalo mě, kolik jim to tak sype, ale asi to sype, no, protože vlastně ty do té hry nemusíš dát peníze. A ona tě tak nabejtí, ona mě nechala hrát, ty vole, hodinu, než najednou mi to jako napsalo poslední život. A říkám, co to je za pičovinu, vole, jak poslední. A najednou hraju, prohrál jsem level a konec. Nemůžeš hrát 20 minut, nebo 19 korun. Jako říkám, že do prdele, vole. to vysral. A 20 minut ti odpočítává. Večer, Kájo. Tohle je můj první donáte a kdo jiný než ty by si to měl zasloužit, než zrovna ty. Děkuju za vše, co pro nás děláš. Zdravíčko, lásku a mír v duši. Tobě, Máro, kámo, děkuji za první donate, brácho, děkuji. Mně tam reklamy žádný neskáčou, kousmene, tam nejsou reklamy v té hře. To mám free, reklamy tam nejsou, ale ta hra tě nenechá hrát vlastně dál, jako. A vlastně tam není takový to, chceš hrát dál, pust si reklamu, to tam není. Tam je prostě kup si věc, ať jdeš hrát dál, jinak čekej 20 minut. Že tam nebylo, tam není, jo a pak jsem tam přišel, že si můžu za... Vlastně u toho jsem byl v piči. Ty píčo, kámo, počkej, 12, jsem se 12 let, jsem si říkal, to jak nejpočítá. No Reo, 120 měsíců je těžká masáž, kamaráde, ty vole. Děkuji ti moc za veškerou podporu. Jaká hra, to je na mobil, Candy Crush. Děkuju, zdravíčko, lásku v duši, děkuju. Totální hypec mu hoďte chat. Tam, pak jsem zjistil, asi za 2 hodiny, že máš zlatý cihličky a ty zlatý cihličky můžeš použít, že ty prohraješ level a koupíš si za zlatý cihličky. No, počkej, to je 10 let? Ty pičo, to je 10 let, vole, já jsem to spočítal špatně a pak jsem to nechal bejt ten počet už.
Sorry, kámo. Sorry, mám Candy Crush v palici. Seš druhej za Nitalem vlastně asi. Děkuji ti moc za veškerou podporu za těch 10 let. Děkuji ti. To je mazec. Nemáme polštářek za 10 let. Já vím, musíme udělat nějaký zlatý. Gold. No a prostě v té hře máte nějaký zlatý věci. A tam... Ten už je není, vole, nějaký víc gold. Kurva, prostě jsou tam takový zlatý cihličky a ty si na konci toho levelu, diamantové no. A ty si na konci toho levelu můžeš koupit 5 jakoby pohnutí bombonkem. Já jsem si to koupil těch 5 pohnutí bombonkem a tam už ti jde vlastně o všechno, abys ten level dal. A právě jsem měl asi poslední hejbnutí bombonkem. Hejbil jsem s tím a dal jsem ten level a jsem ležel tý posteli. Říkám, pičová, dál. Fakt, hochu, normálně taková pičovina, že tě to normálně takhle, hochu, jako donutí to hrát do 3 do rána nějaký bombonky. Já jsem u toho poslouchal tu hudbu, já jsem si dal sluchátka. Mám vyplý zvuky v té hře, jenom to vibrování mám zaplý a poslouchal jsem tu hudbu právě uspávací. A jen tak jsem prostě to poslouchal a hejbal jsem, jenom mi to tak vibrovalo, víš co. Se dopamin jebnutej, no, nic víc, no. Tlačit ty bedny, to vůbec, bedny jsou gamble za peníze. Bedny dáváme fakt výjimečně. Ale tohle je prostě jenom takový chill. Ale věřím, že někdo na to může být závislý, že každou chvíli si to chce prostě zagamesit, aby cítil ten pocit prostě, že jsi to zavalil. Ten Block Blast. Hej, když to vidím, ten Block Blast jenom na těch obrázkách, tak mě to vůbec neláká. Vůbec mě to neláká. Oproti Candy Crushu, vůbec to není tak barevný. A já věřím, že to bude dobrý. Neviděl jsem video od Bendra, ale mám informace od všech lidí, kteří by to psali. Jako je jasný, že je to gamble. To víme všichni. Prostě celou dobu. Doufám, že se z toho dostane, nebo že se z toho úplně dostal už. Neskusím to. Hoši. Teď to musí být... Candy Crush musí být lepší, neříkej mi, že ne. Candy Crush Saga, který hraješ. Normálně Candy Crush, jakože nevím jak to... Jo, Candy Crush Saga se to jmenuje. Dal bych gamesku. Reálně ta hra by na počítači nebyla tak zábavná, ty pičo. Nebylo by to tak zábavný ta hra, kdyby ti to nevibrovalo, takže na počítači to prostě není ono. Teď jsem 5. levelu, hej počkej, ale co ta hra vymyslí? Ty tam pak bouchá jakoby žvejkačky, aby ti dolů propadly, to je jakoby těžký pak, tam je fakt jako level, který je těžký. Že ty sbíráš nějaký nosorožce a musíš se dostat přes ty žvejkačky, vole. Víš co? A je to, vole, jako... Není to vrdel, vole. Jak to znáš? Říkám, že jsem na 50. levelu. Co máš s tím vibrováním? Já si to nepřikládám k čuráku, k péru, ale prostě je to příjemný, jak když to dobře uděláš v té hře, tak tě to prostě, víš, jako dobře ti to tam padá, ty, víš co. Opatrně, kájo. Myslíš, že tam dám nějaký kombo a rychle si to přitlačím, vole, k čurákovi, ne? A ležím a to je kombíčko. To je kombíčko. A holky teď. Cože to je ten Candy Crush? Kdeže to sosnu? To je ono. 50 level, jak dlouho mi trvalo. Já jsem to hrál ještě dneska asi. Já nevím už ani, vole. Já jsem to začal hrát před paním včera. Myslím, že jsem to hrál i dneska ráno půl hodiny. Akorát mám 5 životů, no pak zase to musíš vyprout. Kokosáku dal si pivko. Hej, taky bych si dal před spaním, teď jenom tak bych... Ale ne. No, tyhle hry moje máma hraje minimálně, Garden Space má level třeba 20 000. Já jsem právě chtěl, aby máma taky zagamesila, čekal jsem, jestli na tom nebude závislá trochu, ne? A vůbec, si to vůbec nezajímá.
Candy Crush jsem hrával před 8 lety, jak to pořád funguje. Hej, určitě to bude ještě lepší grafika a všechno. Pičo, já napíšu o spolupráci, ať nám dá nějaký kódy, vole, na víc životu, víš co. Fety Candy Crush nebo něco takového. Kurva. Čau, Eagle. Nechtěl podle to stáhnout. Hele, nevím, prostě jsem ležel v posteli a nechtěl jsem na stream. Už v noci. Jsem včera, myslím, byl na streamu 3 hodiny, nebo jsme si dívali na videa. A ještě jsem věděl, že jako neusnu a řekl jsem si seru na swipování pičovin. Mě hrozně začíná starat, že se přichytnu, že swipuju Instagram Reelska a nasere mě to, jakoby. No, neříkám, tohle je taky asi levnej dopamin, Candy Crush, ale aspoň mi to tak nevymazává mozek, mi přišlo. Tak jsem si říkal, že si chci zahrát nějakou hru prostě, no. Tak jsem si řekl, co jako chci něco jednoduchého, jen tak si prostě hejbat takhle pičovinama. Tak jsem to zkusil a vůbec jsem nečekal, že mě tam začnou dávat žvejkačky, ty vole, že tam začnu to úplně řešit. Teď je potřeba, aby propadly jednorožci tam a ta žvejkačka mě začala bavit ten kunda. Skoudo nedávej do kámo, už půjdu spát, ušetři si peníze. Teď jsem jim třeba zařídil tak to stáhnutí Candy Crushe znova, víš co. Jo, hele, mě už swipování reálně sere a otravuje mi to život. Kolikrát, že si řeknu, že hele, někdy mám relaxační videa, že mi tam najízdí Amerika, nějaký Texas, nějaký ranče hezký, že se podívám a to fakt se mi to líbí. Ale kolikrát už se pozastavím sám a řeknu si, hej, ty už tady půl hodiny swipuješ a čumíš do toho jak zombík, fakt jebnutej, jakože ty z toho vůbec nic nemáš, jako ty fakt opravdu seš normálně zaseklej a čumíš na hovna normálně. Že jsem se kolikrát nasral a prostě jsem to vypl, víš co. Jasně ti to kolikrát pobaví a tak jo, ale prostě už jsem si fakt kolikrát řekl, na to seru, vole. Tady to swipování. Tak se to snažím trochu odnaučit, aspoň trochu. Candy Crush Saga vydělal za 2024 $1 miliardu. Víš čo, přitom prostě si řekli, hele, uděláme tady bonbonky a to v pohodě. Pěkná sračka, možná stál jsem to hned odinstaloval, pěkná sračka, možná to stáhnu znovu, abych dal 10 level. Zandej, musíš dál, aby tam byly žvejkačky, vole, víš co, ty žvejkačky, pak když jedna žvejkačka, to, pak jsou takový cukrovinky, ty jsou těžký, ty jsou takový tvrdý, pak zalitý v žele jsou ty bombítka a to je musíš prvně vyndat jim to žele, až pak je můžeš rozvalit a tak. Je to dobrý. Je to příjemný, jo. Nic já musím jít, tady potřebuji to. Čekají na mě bombonky. Čau Sáráku 666, tak teď nemůžu jít, teď musím čekat, než dá sub někdo jiný, a ne 666. To musím počkat, tu. Chci odejít pozitivním pozitem. Včera první co viděl Candy Crush stream, kámo, to bych normálně... To není dobrý nasledování, to ti musí vibrovat, vole. To ti musí zavibrovat, kamaráde. Jakmile to zavibruje a hezky dostaneš dobrý bombítka a je tam taková velký bonbon a to takový nějaký hnědej, čokoládový s malejma posypkama, to nevím. A to dáš a to udělá strašný úklid, to tam začne úplně blesky, vole, krutý to je. Koupíme si vibrátory, to nechci, kámo. Máte? Já nemám. Mám Candy Crush. Saraku, děkuji ti moc za darovaný sabík, děkuju. Co spojíš s tím pruhovaným Insane? Ty pičo. No a lepší vrážko. Děkuju. Ještě bude náročný to pořádně. Víš co, já jsem nevěděl, že vlastně největší problém je ten vaz, já jsem se furt bál. Mě o tom vlastně nikdo neinformoval, až fyzioterapeut. Že jako u té zlomené nohy je jako ta kost sroste prostě a pak doufáš, že sroste teda dobře. A když sroste dobře, tak prostě, aby to drželo. Ale že je pak problém, večer, Fety, Dicky Fetilov. Jak máš přetrhaný ty vazy, tak celkově ta noha je prostě oblblá. Tak ty učíš znova prostě, víš co, stoupat na ní, svaly nemá ta noha.
učíš se s ní vůbec pohnout, oteklá je, to prostě na tom je to nejhorší, všechno. Čau Grugine, díky chlape za 4, ale je to o mnoho lepší. O mnoho, ty vole, víš co, můžu chodit po svých, dá se říct. Brzo snad ještě řídit, že si zajdu do obchodáku. Je přijde teďka po 3 měsících jako úplně že jako budu moct jít úplně dobrodružství, jak kdybych jel do Ameriky. Představa, že můžu... Hele, to, že nebude silný jako dřív, to je jako nějaký mýtus, si myslím. Někteří lidi si myslí, že když ti zroste kost, tak je silnější než dřív, jo. Což je reálně mýtus asi, ale jakoby může se vrátit na tu sílu. Samozřejmě bude mít, i důležitý jsou fakt rehabilitace, strašně důležitý, aby ti navrátil přesně ty svaly a tu hybnost toho. Asi vždycky už budeš vědět, že se v něm někdo vrtal, jako. Ale jako je to důležitý, prostě to zrehabilitovat správně, no. Jsem rád, že se mi fakt věnuje můj fyzioterapeut, který fakt jako přijede za mnou domů a věnuje se mi fakt úplně na max. Je fakt skvělej. Jseš blbec, Radek, si čus. Automat mám, Filo. Si kluci. A víš, že pro mě jak nějaký výlet do Ameriky, že si zajdu do nějakého obchodního centra, můžu si dát sluchátka, jít se projít po obchodě a vybrat si nákup. To je halus. Mám pocit, že jsem čím dál horší. Rehabilitace rok z kolena. Koleno je taky průser místo, no. To prostě už pak člověk někdy jako ví, že někdo je v pohodě a někdo prostě se mu v tom vrtnou a pak má s tím otravy furt, no. Už to nabíde, chlapci. Možná bych se na ten Candy Crush mohl vysrat. Prostě jednoduše si lehnout, vole, a dát telefon někam do prdele a zkusit spát, ale možná si dám audioknihu aspoň. Fakt, Gnizáku, pozdravuji mámku, to je hezký. To je jasný, no, Radexi. 2 roky nechodil. Je to mazec, jako já si neuvědomuji, že už to bude 3 měsíce, ty vole, víš co, to je 4 roku skoro, ty vole, nebo jak dlouho, jako, to bylo 4, vole, víš co, jakože fakt dlouho, jako. Celý listopad, celý prosinec, 21. mám kontrolu teď. A 3 měsíce, no. Máš šrouby, jo. Dobrou, Radek, si zdravíčko, kámo. Mám šrouby, no. A já jsem poprosil doktora ortopeda, jestli tam bude moc nechat aspoň rok a půl. Když nebudou vadit, tak jo. Víš co? A říkám, psal mi Oldík Heilich, říká, a on taky kotník, a já jo, a říkám, máš taky šrouby, a on, mám, no, už 4 roky jsem na ně zapomněl, měl jsem si je nechat vyndat. Říkám, cože jsi udělal? A on, normálně jsem na ně, vole, zapomněl. Říkám, cože, kámo, můžeš zapomenout, vole, jakoby, že to je od Holanose, kamarád, Daber. Aha, normálně jsem na to zapomněl, kámo. Jakože mu to nebolí. Hele, některým lidem, Riku, většinou starším, se to nechává, ty šrouby. Jakože u některých jako to normálně ortoped jako určí, že se nechají, že je to v pořádku. Já jsem poprosil, aby tam, pokud to bude v pořádku, zůstali díl kvůli operaci, protože musíš jít na operaci a já prostě s touhle váhou nechci jít na další operaci, pokud možno. Doufám, že vesmír mi to
jako promine a dovolí mi zhubnout, než by mi je vyndali. Jo, Hlano se mi teď ozýval. Hele, teď už jsou jiný, Gonzále, teď už jsou jiný materiály, já jsem se ptal, tyhle šrouby titanový nepípají. To není, to tak nefunguje. Jsem se ptal, jestli musíš mít nějakou kartičku na letišti, vy jste tady říkali někteří, že jo? A ptal jsem se, tyhle ne, nevím, co to je, nějaká slitina, fakt nevím, z čeho to je. Čau, Dudasy. Zevlíme tady, připravujeme se na spánek. Kolikrát jsi byl venku od zranění? 4krát. 5krát max. Zase nepočítá balkon. Díky Kájo, už jsem level 17. A máš full životy, vole. Přežil si, že necháš streamování za sebou v poslední době. No tak za těch 10 let, tak 5krát, jo. To je jasný, že ti to tam vlítne na mysli. Jako to bolí, že třeba smutný, když má stres. Ty emoce na ty šrouby, jo. Říká se, že chlad má vliv na ty šrouby. Že kdybys jako promrzla venku hodně s tou nohou, nebo jakože chlad, cítila bys je v letadle asi, víš co, jiný tlak, změna tlaku. Při počasí, že to některý lidi cítí, tu bolest. Hele, každý to má jinak, někdo o tom neví. Říkám, ten Oldík Heilig říkal, že vůbec neví, že má nějaký šrouby, chápeš? Proto ho jako ani nenutilo, vlastně ho to ani nenutilo řešit to vyndání, protože on s tím fungoval úplně normálně. Nebudeš obětovat a chat, vole, challenge, vole. Ten Candy Crush budete hrát jenom za ty životy, co tam máte, vole, nasrat. Nebudete, piče, si to kupovat, to je cheating, vole. Hrajte to normálně poctivě, jakože. Žádnou 20 jsem do toho nedal. A vy do toho žádnou 20 nedávejte, vole. Hele, nechat školu je blbost. Jako, nebo rozumím, jako ještě nebaví, hele, tak do toho tématu se nechci pouštět, je to hluboký. Ale hele, moje máma si vždycky zakládala na tom a přála si vždycky. Řekla, hele, prostě dodělej tu školu. Prostě dodělej to, že to pro ní bylo jako důležitý, jako že chtěla mít klid, že jsem to dal. A ať jsem řekl, hele, mohl jsem donést 4, mohl jsem prostě jako nebejt nejlepší student, ale moje máma fakt jako si přála, já jsem vždycky říkal, máma a kámoši už taky na to serou prostě, to jsou doma, já chci být taky chvíli doma. A ona vždycky jako ne, prostě tu školu prostě doděláš jako. Co to je Heyday? Neříkejte mi takový hry, hoši, já jsem nehrál hry na mobilu. Neříkejte mi takové věci. Nebudu mít promo na Candy Crush, kámo. Tě asi nemáš spolupráci s youtuberama, to bych ho byl nejvíc šťastný, kdyby mě dali nějaký peníze, ať to hraju na streamu na phoneu, tak ti říkám, že byl fakt šťastný. To je takový to, z čeho bys měl, jako bych měl fakt jako úplně, že wow, ty můžu hrát takovou, to bych byl v píči ochu, to bych tady, to bych byl v hajzlu. Farmu si někdy hrál. Hele, jako jakou farmu? Já říkám, já na mobilu hrával dávno. Jakože mobilní hry šly úplně mimo mě. Jako hodně dávno. Kromě, říkám, že jsem hrál Angry Birds, vole, to je všechno. Jde je farma. To mě nikdy nebavilo. Takový ty strategie, kde si chodíš každý den splnit quest na farmu a tak. Dobrou lení. Ty vibrace jsou insane. Dělá ti to dobře, ty vibrace? To není moc, kurva, já se tady budu dívat, vole, na mobilní hry, ty vole, to mě poserte, vole. Chlapci, ukaž. Heyday, hej je seno, ne? Fakt jsem tam napsal Gayday. Zase. Ukaž to. To mi nepřijde relax.
tam mám pocit, že musím rychle něco udělat. Jinak mám v opíči městečko a tak, hele, počkej, další městečko, Township. Uj. Ne, že mě to jako, víš, nutí jako do něčeho. Mám Candy Crush, vole. To za pay to win, fakt jo. My jsme hráli klasik chvíli, ale obyč klasik. Euro Truck Simulator, hele, na to bych spíš koukal, než hrál. Mně se u toho, já jako když vidím jako auto hry, tak já bych z toho, u toho stejně neusel, jako že bych se sledoval. Jo, kdybych sledoval, že někdo hraje Euro Truck, tak bych to asi usel, ale zahrajte si Candy Crush, kluci. Či hudbu do pozadí, to je jasný, bráško, hele, máš hodně kanálů na YouTube. Je spoustu hudby, hele, kanál se jmenuje Eternal Depth. Šlu ti přímo song. A dej si celý jejich YouTube kanál, je jako tenhle styl hudby. Space Ambient se tomu říká většinou, Relaxing Ambient Music. Futuristic Ambient Music. Prostě mě to dělá dobře. Tyjo, těžko říct, no. VR budoucnost. Asi někdy jo, ty vole. Pořád mi přijde nejlepší klávesnice a myš. Jako na hraní, řekl bych, že to je takový zážitkový hraní, jako to VR, že to zatím není na takovém levelu. Ale pokud se někdy v budoucnosti napojíš někam jenom do zásuvky, vole, a budeš fakt v jiném světě, jak v tom filmu, tak věřím, že to lidi povolí, no. Simpsons Tapped Out, to si pamatuju, no. Simpsonovi. Škoda, že se to za týden po 12 letech končí. Ty vole, to si normálně pamatuju, že jsem byl v piči, že existuje hra Simpsonovi. Končí to jako, že to prostě típnou. To je bída. To je asi po 12 letech docela, kámo. To by mě asi trápilo možná, jako. Ne, my to neřešíme knedlíčku, prostě můžu přát jenom... Můžu říct jenom, že doufám, že lidi v LA budou v pořádku, že je to katastrofa, já se jako nechci v těch všech tématech nějak hrabat. Ty hudby dostávám schýzu, další sfučenec, co sedí u komplu a... Hele, jednu dobu jsem zkusil ještě, já jsem to nehrál, byl nějaký South Park, Gamesi, něco jak Teamfight Tactics. Proč mám v mobilu nějakou hru Rumble, jo, to je to od Blizzardu, to jsem ani nepobral, to mě nebavilo ani 5 minut. Ale tu Candy Crush tady mám, no. A Brawl Stars tady mám, what the fuck. To jsem hrál asi jednou. Jsem si říkal, že si udělám YouTube kanál na prachy, že budu hrát Brawl Stars. Čistě business. A bez tak by mě to začalo bavit, vole, já se znám, víš co. Bych na tom byl ještě závislej, vole. Dobrou teple. Dobrou. Ukaž na Ricka Mortyho vůbec. Ne, vůbec Fishy si. Bízonek top. Zlatý pou. Přátelství v Candy je tak, že si něco posílám mezi sebou. Vůbec nevím, nemám přátelé na mobilu ve hrách. Nemám. No nic, dámy a pánové, doufám, že tento večerní pozdní druhý stream někomu udělal dobře na mysli. A budu se vychcat, vyčistit si zuby. Ani se mi reálně nechce, ty vole, hrát Candy Crush, ale nebudu lhát, že si asi dám 2 levely, kamaráde. Pustím si audioknihu a zapnu si Candy Crush. A jen taky budu poslouchat a hrát Candy Crush. A už se vidím, vole, pojďám se za chvíli na hodiny a 3:45 a já takhle v oči. Nasranej, že mám jedno... Ne, já to... Teď bych si měl jít hnedle. Jenomže stejně. Já bych si teď musel rychle zasnout počítač a rychle si lehnout do postele a pokračovat v téhle hudbě a jenom... Víš co? A já si půjdu vyčistit zuby, vole, ksicht si opláchnu potom a najednou, víš co?
Candy Crush. Když máte co dělat, já jsem na 50. levelu. Candy Crush Saga, to je ono, jo. 50 level. Je to takový růžový hodně, jsem chtěl trošku změnit to menu, nic proti růžový. Pozbírej všechny objednávky. Počkej, já si dneska můžu přidat všechny ty. Můžu žvejkačku. A počkej, já už se nás... Běž do fitka. Bráško, to asi nepůjde, no. To bude se učím chodit. Asi by si nedal jedno videjko o Vejmíru, viď? Pane CZ95, jakoby vem si, jako co mi ta zpráva má dát, asi by si nedal jedno videjko o vesmíru, viď? Jakože jako mám si pustit nějaký video od tebe, nebo mám já najít nějaký, víš jak to myslím, bratře? Promiň, já půjdu spát, nezlob se. Hele, a teď hlavně, můj mozek, abych měl řešit teď vesmír, kámo. Jako nebo nějaký planety, nebo něco, chudování, galaxie, ty vole, a mléčný dráhy, portály, planety. Děkuji ti, pane. Nebo víš jak. Chápu, já na to musím mít náladu, hlavně my jsme si teď pustili hudbu, která nás úplně vyrelaxovala a většina z nás teď ležíme v krásným osvětleným bazénu pod hvězdama, víš co, jenom je tak trošku osvětlený, aby nám to nekurvilo ten pohled na tu oblohu prostě. Fakt jsem řekl oblohu a uviděl jsem okurku, rajčata a salát, vole, na kraji talíře ze smažák. No to je jedno, tu oblohu vesmírnou. Trošičku, já jdu spát, prostě trošičku osvětlený bazén a hvězdy nad náma a jen tak si plujeme před tím naším srubem, víš jak. Teď bych si dal nějaký fakt osvěžující pití. Já v sobě nemám žádné omamné lhatky, jsem pouze ospalej. Ale tak jako příjemně, Krásnou dobrou noc, dámy a pánové, děkuji ti kokosáčku za ten donate, ty darovaný, nepiju energetiáky, fuj, jsem tlustý ještě pít takový smetí. To si radši dám jednu Plzeň. Co děláš, machra? Kokosáku, ty jo. Dobrou noc, Fety, už taky padím, pustím si rychle a zbesile. Dobrou noc. Ty po téhle relaxační diskuzi máš chuť si pustit rychle a zbesile. Ty pičo kokosáku, ty máš fakt ten lák trošku. A v půlce filmu rychle a zbesile mu najede tady to úplně. Ty pičo, to je chill, asi jdu lehnout. To víš co, že mu dojede teprve ten stream, že mu dovalí do hlavy, jaký to byl chill vlastně a pustí si úplně něco jiného. Kokosáku, děkuji za veškerou podporu, děkuji vám chat a budu se na vás těšit zase. Tak jste kokoti. Myslím si, že před spánkem by to bylo úplně super. Pane, ty... Miluji tvoje videa s vesmírem. Pánku, já na tebe vůbec nechci být hnusnej, bráško, takhle ve 2 ráno, ale sám vidíš, že se to vůbec nehodí. Že tady mluvím, ty vole, sotva, že už ležím v posteli, dá se říct, všichni tady usínáme. A ty chceš sledovat jako video s vesmírem, což chápu, že by tě uspalo vlastně. Ale to bychom se mohli dívat jenom jako na nějaký galaxie, a ne, že budeme řešit vesmír, víš co. Můj mozek teď nedokáže řešit nic jiného než to, že si jdu vyčistit zuby, půjdu se vychcat, budu doufat, že si nepochčiju trenky a lehnu si do postele a budu doufat, že mám takovou tu chladnou peřinku, kamarejde, a sundám si ponožky konečně. Takže děkuji ti, chlape, nemáš posílat další peníze, víš, že jsem ti odpovídal v chatu, ty klobásníku. Pak se koukni, já vůbec nerozumím, co jsi mi teď řekl, to je něco vesmírného. Krásnou dobrou noc, dámy a pánové, a dobrou, co jsem řekl? Serte na to. Dobrou noc. Děkuju kokosáko, děkuju všem za darovaný suby. Dobrou, zdravíčko.